Dobrý den, milí diváci. V následujících minutách vás provedu novým vydáním zpráv regionu. A co tentokrát také uvidíte? Českotřebovští zastupitelé zvolili nového radního. Poslední jednání zastupitelů města Ústí nad Orlicí bylo zejména ve znamení navrhované budoucí podoby parku u Roškotova divadla. Orlicko-ústecké rodinné centrum Srdíčko rozjelo takzvanou Srdíčkovou poštu. Naposledy v tomto roce zasedali českotřebovští zastupitelé. Ti se museli zabývat volbou nového radního, rozpočtovou změnou a rozpočtovým provizoriem. Diskusi vyvolalo usnesení o možnosti nabytí výrobního areálu v Bezděkově do majetku města. Velký sál kulturního centra Česká Třebová vzhledem k epidemické situaci opět hostil zasedání zastupitelstva města. To v úvodu zvolilo nového radního. Martina Voleského z Koalice pro Českou Třebovou, který na svůj post v radě rezignoval, vystřídal Milan Mikolecký. Rada je vlastně kuchyň, kde se všechno vyrábí, že jo? A pokud budu mít možnost být přímo v té kuchyni, tak dovedu věci přímo ovlivňovat. A to jsem jako dosud nemohl, nepřímo, že jo, prostřednictvím dalších kolegů. Takže v tom vidím ten velký rozdíl. Už ve zaktualizovaném složení byla pomyslná zelená udělena čtvrté rozpočtové změně v roce 2020. Na straně příjmů je důležitá informace o tom, že nebyla měněna výše daňových příjmů. Ty zůstávají v tom předpokladu ve stejné výši, jako bylo v původním rozpočtu. Celkově bylo omezeno financování z úvěru. Zastupitelé rovněž odsouhlasili pravidla rozpočtového provizoria od 1. ledna 2021. Projednáno a schváleno bylo všech 15 majetkových záležitostí. Je však třeba poznamenat, že zastupitel Aleš Spirman požadoval, aby byl bod týkající se výkupu výrobního areálu v Bezděkově stažen z jednání. Protinávrh nebyl přijat. Naopak původní usnesení o využití nabídky výkupu za 18 milionů korun bylo prohlasováno. Vidíme to jako dobrou příležitost tento objekt získat. Samozřejmě já za sebe preferuji, aby se využil tenhle ten objekt na ten nový pavilon B pro domov seniory. Podle starostky Magdalény Peterkové existuje naděje, že by na realizaci dalších fází tohoto záměru mohlo město získat dotaci. Zastupitel Zbyněk Ruda v dalším průběhu jednání upozornil na skutečnost, že Národní sportovní agentura vypsala dotační tituly, ze kterých by mohlo být možné financovat projekt výstavby šaten na atletickém stadionu. Ještě nejsou přesné termíny, nicméně je tam možnost získat 70% dotací až do výšky 50 milionů korun. Což by třeba v případě navržených původních kabin bylo pro město doplatek pouze 13 milionů. V této problematice je takzvaně na stole vícero variant. Protože si zatím nejsme jisti těmi vypsanými dotačními tituly, tak se samozřejmě zvažovala i ta levnější varianta, to znamená přístavba kontejnerová. V části věnované investičním projektům zastupitelé zrušili předchozí usnesení s prohlášením o zajištění financování rozšíření expozice Valorexu v Městském muzeu. Dále došlo také na schválení pořízení změny číslo 1 územního plánu. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Na svém posledním zasedání v tomto roce se sešli také zastupitelé města Ústí nad Orlicí. Mimo schvalování provizorního rozpočtu nebo změn územního plánu města se zejména diskutovalo o budoucí podobě parku u Roškotova divadla. Jednání totiž navštívil se svou prezentací ten, který jeho podobu navrhl, architekt Vladimír Scholz. Úvod zasedání patřil záměru revitalizace parku u Roškotova divadla. Do kulturního domu přijal pozvání tvůrce studie architekt Vladimír Scholz. Ten přítomným odprezentoval svůj návrh včetně důvodů pro zbourání tzv. Janderovy vily. Kromě těch ekonomických, kdy se celková částka na rekonstrukci tohoto objektu pohybuje ve výši zhruba 24 milionů korun z DPH, se nabízí i důvody prostorové. Vila je totiž z jedné strany obklopena soukromým pozemkem. A na druhé straně je tam dvoumetrový průchod a zase soukromý pozemek, tak tím skutečně ten vstup do toho parku je mimořádně omezen. Stejný názor zastává i vedení města. Nám vychází jednoznačně, že bývalý objekt domu dítě a mládeže, co znamená takzvaná Janderova vila,
je určitou překážkou pro vstup do parku z ulice Lukesovy. Diskutovalo se také o amfiteátru. Některým ze zastupitelů totiž jeho zřízení připadá nadbytečné, zejména vzhledem k existenci toho stávajícího na Kociánce. Jak potvrdil sám architekt, jeho jedinou funkci nemá být pouze hlediště. Je to pojednání toho svahu, je to taková příjemná nadhledová vyhlídka do toho parku, taky to hlediště není nějak husté, když se podíváte vlastně těch parametrů, tak je poměrně řídké. K záměru se také vyjádřila veřejnost, která zejména nesouhlasí s tím, že město plánuje v době, kdy jsou v běhu jiné projekty, investovat do rekonstrukce tohoto prostranství. Projednáno bylo také několik návrhů na změnu územního plánu města. Zastupitelstvo schválilo směrnici pro nakládání s byty ve svém vlastnictví nebo plán dopravní obslužnosti města na roky 2021 až 2026. Zastupitelé také rozhodli o poskytnutí daru ve výši 3 miliony korun nadačnímu fondu Zelené Oustí. Když se prodával pozemek před obchodním střediskem Lidl, tak jsme se zavázali, že peníze z prodeje pozemku vrátíme do městské zeleně. Příspěvek je určen na ochranu, údržbu a rozvoj veřejné zeleně ve městě. Zastupitelé dali také zelenou hospodaření města podle pravidel rozpočtového provizoria, a to od 1. ledna 2021. Která říkají, že budeme v podstatě nakupovat věci buď zasmluvněné, anebo nutné provozní výdaje budeme hradit z rozpočtu města. My nepatříme mezi ta města, která by na konci roku schvalovala rozpočet. Čekáme na výsledek hospodaření v tom končícím kalendářním roku. Měsíc ve provizoriu pro nás není žádná obtíž. Schválení rozpočtu pro rok 2021 se tak předpokládá během února, kdy je také plánováno další zasedání zastupitelů. Trvalo to bezmála 30 let, ale nakonec se dílo podařilo. Řeč je o pořízení nového pomyslného kabátu pro budovu Českotřebovského kostela. Na financování akce za více než 3 miliony korun se podílelo několik přispěvatelů. Kostel svatého Jakuba Většího v České Třebové září novotou. Pamětihodnost, která navíc stále slouží svému účelu, se dočkala obnovy vnějšího pláště díky podpoře Pardubického kraje, jenž věnoval 1 milion a 300 tisíc korun. O 100 tisíc méně ze své pokladny uvolnilo město Česká Třebová. Do více než 3milionového rozpočtu na celou akci, která rovněž zahrnovala odvlhčení a odvodnění, opravu soklů a restaurátorské práce na prvcích připomínajících rod Lichtensteinů, přispělo také Ministerstvo kultury a biskupství Královéhradecké. Práce měly podle smlouvy probíhat od letošního dubna do října. Nakonec si vyžádali přibližně o 15 dní více, a tak se klasicistní stavba mohla zaskvět v celé své kráse až v polovině listopadu. Do budoucna by mohlo dojít k úpravě zeleně, aby její stav souzněl s nově opravenou fasádou kostela. Před týdnem se v České Třebové začalo jezdit po opravené silnici v části ulic Hýblova a Podbranská. Do provozu byl rovněž uveden nový most přes řeku Třebovku. Stavby byly předány do předčasného užívání. Se sníženou povolenou rychlostí a dočasným dopravním značením. V takovém režimu se v České Třebové jezdí po opravené silnici třetí třídy v ulicích Hýblova a Podbranská. Provoz se dále vrátil i na most přes řeku Třebovku. Za touto investiční akcí stojí Pardubický kraj. Vyšla nás na 46 milionů korun, což je opravdu enormní investice, poměrně zásadní, ale ta hlavní položka, která tam byla, tak byl nový most přes řeku Třebovku, který byl v havárii a nutně potřeboval nejenom modernizaci, ale de facto novou výstavbu. Českotřebovská radnice do opravy chodníků v Hýblově a Podbranské vložila necelých 5,5 milionu korun. Další bezmála 3 miliony si vyžádala výměna veřejného osvětlení. Na některých úpravách se ještě pracuje, přestože už předčasné předání do užívání proběhlo se zpožděním oproti avizovaným termínům. A co stavbu trochu prodloužilo, bylo jednak, že jsme chtěli dodělat tady ten kousek mezi Podbranskou do Hýblovy ulice a také několik havárií a neúplně utěšený stav kanalizačních přípojek, takže i na těch se ještě teď pracuje trochu. Místo starosta města Dalibor Zelený o IKTV dále sdělil, že vše by mělo být hotovo a skolaudováno do Vánoc. Pomyslným dárkem mohlo podle některých být položení tichého krytu vozovky. K tomu však v tomto úseku krajské silnice nedošlo. Musím zdůraznit, že ložení tichého asfaltu má smysl až od rychlosti průjezdu nad 50 km hodině. U těch nižších průjezdových rychlostí jej nemá smysl realizovat, protože hlučnost je prakticky stejná jako u standardního asfaltu. Standardní povrch s největší pravděpodobností dostane i zbývající dosud neopravená část komunikace v ulici Lidická, tedy od mostu k výjezdu z města.
Do uzávěrky této reportáže však termín realizace nebyl znám. Tato informace by byla cenná také pro vedení České Třebové. A čekáme jen na to, jestli Pardubický kraj se rozhodne tu stavbu zařadit do akcí na příští rok. Zatím o tom informaci nemáme, ale řekněme, na to máme čas do ledna, února příštího roku, kdy bude potřeba říci, jestli tu smlouvu naplníme nebo ne a jestli, řekněme, s veřejným osvětlením a s chodníkem počkáme, nebo jestli ho uděláme i tak. Na rozhodnutí si tedy budeme muset počkat. Dítě z plastu. Tak zní název výstavy absolventa Střední školy umělecko-průmyslové Martina Koláře, kterou si v těchto dnech můžete prohlédnout v prostorách Orlicko-ústecké malé scény. Kromě olejomaleb na plátně nebo papíře zde najdete i kresbu, naproti které je záměrně umístěno zrcadlo. Proč tomu tak je, se dozvíte v následující reportáži. Jak jsme mohli postřehnout už při našem vstupu do prostor galerie Orlicko-ústecké malé scény, Martinovi učaroval zejména autoportrét. A skrz to dokážu zatím říct asi jako nejvíc informací, co vlastně je pro mě jako podstatných, tím, že vlastně použiju sám sebe. Je to pro mě takový osobní. Tvorba studenta druhého ročníku ateliéru kresby Akademie výtvarných umění v Praze udivuje svým emocionálním nábojem. Z 90% jí tvoří olejomalby na plátně nebo na papíře, které vznikaly v období karantény. Mezi zhruba 20 vystavených obrazů se vyjímá jedna kresba tuškou. Naproti ní je umístěno zrcadlo. Já jsem ho použil tady záměrně, protože jsem se v něm namaloval, nebo teda nakreslil. A to zrcadlo je i záměrně naproti té kresbě. Nějakým způsobem ta kresba se jmenuje já. V rámci této kresby se autor ptá sám sebe, kdo vlastně je. Jak nám prozradil, jeho obrazy se rodí spontánně podle momentální situace nebo nápadu. Pokud vás tato ochutnávka do světa umění zaujala, tak vězte, že výstavu Martina Koláře s názvem Dítě z plastu si můžete prohlédnout v prostorách galerie Malé scény ve všední dny od úterý do pátku od 16. hodiny až do Vánoc. A pokud bude otevřen bar, tak ve stejnou dobu až do 2. ledna. Část z vystavených kousků je přitom určena také k prodeji. Na naše babičky a dědečky upřeli v těchto nelehkých časech svou pozornost i zástupci a děti z Orlicko-ústeckého rodinného centra Srdíčko. Rádi by prostřednictvím srdíčkové pošty zejména osamělým seniorům připomněli, že i navzdory různým omezením život v rodinách běží tradičním způsobem. Myšlenka takzvané srdíčkové pošty se v hlavách zástupců rodinného centra Srdíčko zrodila už během jarní karantény. Nejdříve jsme hráli pod balkónama s naší hudební skupinou, nosili jsme dárečky a rovnou jsme naplánovali, že až to přijde znova, takže uděláme nějakou poštu, aby jsme propojili děti a ty babičky, které se se svýma vnoučátkama nemůžou vidět, a i když třeba nemají vnoučátka nebo pravnoučátka. Děti tak začaly babičkám a dědečkům kreslit obrázky. Jak jsme se přesvědčili i my sami, různých originálních kreseb je nepřeberné množství. Do výroby se zapojují i nejmladší ročníky, jako je například 4letý František. Popela se, že jsem nakreslil Aston po Indiánu. A ti starší ke kresbám připojují také dopisy. Jsem kreslila domeček pro seniory a indiánské týpí, indiána a ještě podzemní strom, který má barevné listy. A doma jsme psali s maminkou dopisy. Svým obrázkem či dopisem tak děti mohou rozjasnit den seniorům, potěšit jejich srdíčka a ukázat jim, že životy v našich rodinách pokračují i navzdory nouzovému stavu dál. A tak se důchodci z dopisu dozvědí, že maminky vaří, sourozenci se mezi sebou hašteří, či společně chodí na rodinné procházky nebo venčí své pejsky. A někteří nám dokonce i odepisují, takže vzniká taková komunikace mezi dětmi a babičkami. Poté, co jsou obrázky a dopisy připraveny, nastupuje na scénu pošťák Dan. Ten naskočí na svou koloběžku a poštu plnou srdíček doručí na tu správnou adresu. Udělá tak radost nejen seniorům v domovech důchodců, ale i těm osamělým. Pokud byste se rádi i vy a zejména vaše děti zapojili do tohoto projektu plného lásky, máte pořád možnost. Stačí nakreslit obrázek či napsat dopis. Dveře jsou otevřeny také pro ty, kteří znají ve svém okolí nějakého seniora, kterého by takovýto dopis nebo obrázek potěšil. Máme tady hokinářství v centru města Bezobalový, kde máme neustále otevřeno, takže je možný tady to využít jako takovou schránku, kam je možný poslat vlastně dopis babičce. A jestliže jste kreativní, můžete klidně přinést i vlastnoručně vyrobený dárek. Každá pozornost v těchto dnech našim babičkám a dědečkům zajisté udělá radost a alespoň na malou chvíli jim vykouzlí úsměv na tváři a zahřeje jejich srdíčka.
Zajímalo by vás, jaké můžeme v nadcházejících dnech očekávat počasí? Na to se společně podíváme právě teď. Čas vyhrazený pro toto vydání vypršel. Příští zprávy regionu uvidíte v úterý. Naschledanou.